jenom tak jako v okrajově. To přijel, tady byl šéf těch kaskadérů americký, který nás měl na starost, nejslavnější americký světový teda kaskadér Hal Needham, podle něj Quentin Tarantino natočil ten film. Tenkrát v Hollywoodu, jestli znáte, jo. Brad Pitt tam tu roli, tak tu dělal podle něj, jako, no, jo. No. A tam tenkrát... Nezapomeň jako, řeč, jako, víš, ne, no, dobře, hele, ty jsi chtěl něco říct, jako, tak to prosím tě řekni. Ne, a... ne. Já vím, to se pak může vystřídnout tohle všechno, no, takže to není problém, jako... Jo. Já jenom chci ty odbočky, víš? Jo. Já to znám, co to je, odbočíš a už jedeš po té odbočce. Jo. Čili chtěl jsi říct nejslavnější nějaký kaskadér? Jo. A co udělal tady? Ne. Tak já to zkrátím. Jako... No to já mu... Ne, ale ty jsi mě před zahájením tohohle programu... Neříkej, co jsem ti říkal. No, ne, co jsi chtěl... ale já to řeknu těm lidem. On mě řekl, že nejhorší je, když tady někdo nechce pořádně mluvit jo. A jenom říká ano, ne, prosím tě, rozveď to nějak. No tak já jsem mu chtěl vyhovět.